Co to děláte? Ranní rozcvičku. Aha. To je výborný věc. Vás to teda bere. Jo, a co? To vaše manželství. Jak jste na to přišla? Dívám se. Jak se těšíte na to, až budete prát plinky? No snad se taky někdy vdáte. Nevolíte? Jednou není dnes a kočka není pes. Nemám ráda lidi, kteří se vázají. Co ten? Ten váš? To je vzduch nebo co? Mirďa. Je to docela fajn kluk, ale já nemám ráda povinnosti. Tak pokud já budu něco od vás chtít, tak to budou zejména povinnosti. A teď jděte a zasněte to rádio, prosím. Někdo vám volal. Číslo máte na stole. Úplně bych zapomněla, máte tady návštěvu. Návštěvu? A kde? Co tam děláte, Venco? Pojďte dál. No, já jsem tady čekal. A ona otevřela ty dveře. Já kvůli práci. Sklady. Prosím u telefonu. Prosím. Prosím vás ještě jednou. Já jsem nerozuměl. Ano. Děkuji vám. Naschledanou. Co se stalo? No, já musím pryč. Já kvůli práci. No, já teď nemám čas. No, to je dost důležitý. No, naschle. Povolil by to i Tomáše, co tady byl před váma. Tomášek byl to smrcho. Co? No přece ty dvanáctky. 8 v normálce a 4 přes čáru. Ale ty přes čáru taky za normál, aby nikdo nežehral. No, když i Tomášek to... Dejte mi pokoj teďka, jo. Jardo! Co je? Musíš mě zjít do města. Jo, s touhle fůrou. Potřebuji do špitálu. Co zase? No, teď už jsem to přece říkal, přece ty dvanáctky. Pro mě a za mě třeba se strhejte, chlape. Děkuji. Au, díky. Sestři, potřebuji vědět se s mojí ženou. Jak se jmenuje? Hilmarová, Pavla Hilmarová. Před hodinou jsem přivezli. Tak to musíte počkat, tak rychle to tatínku nebývá. Blbost, je teprve ve třetím měsíci. Tak musíte počkat, já se zeptám. Ale počkejte. Sestři, sestři, prosím vás, puste mě za primářem. Říkala jsem vám, že máte počkat, tak počkejte. Ustupte, prosím. Ale on mě zná, sestři primář. Nemusíte mě hned přicvaknout hlavu. Taky vystrčte ven. Ale já nemám čas, já spěchám. Dejte tu ruku pryč. Tak mě teda přicvakněte tu ruku, ale já to vydržím. Já se tam musím dostat, to se nedá nic dělat, já musím dovnitř. Puste mě tam, prosím vás. Buďte bez obav, nic zvláštního se nestalo. Ale... dítě tentokrát mít nebudete. Na nějaký čas to musíte ještě odložit. Vaše žena má zánětlivé onemocnění, které musíme nejdříve vyléčit. Můžu se na ní podívat? Až za pár dní. Teď by jí to nepomohlo. Bude tady dlouho? Milí příteli, nemám ještě přesnou diagnózu. Nevím ani, co rozumíte slovem dlouho. Udělám je pro vaši paní všechno, co bude v našich silách. Tak, jako to jistě uděláte i vy. Já mám takovou představu, že by každý člen rodiny měl mít svůj pokoj. Žena, dítě, já a jeden společný. To má 4, já mám jenom 3. Podívej, pokud vím, tak nemáš nic. Nemáš žádný byt, nemáš peníze, nemáš dítě, nemáš vůbec nic. Budu mít všechno, uvidíš. Proč myslíš, že jsem šel dělat do skladu? Mohl jsem dělat ve výzkumáku, tam mi nechtěli dát byt. A ty jako architekt mi musíš poradit, no.
Jestli žena pokoj s dítětem, já pokoj, jeden společný, nebo... Nebo dítě pokoj, žena pokoj, jeden společný, já nic. Podívej se, já ti můžu říct, co kam máš postavit. Taky to má mít barvy, jestli to seženeš, nebo si to případně taky neseženeš vůbec. Ale to, o čem mluvíš, to si musíš udělat sám. To já za tebe nevyřeším. Víš co, podívej se aspoň do časopisu, ať vím, co se ti líbí a co ne. Krásně. No, a já jdu objednat parte. Ale nohy má? Ano, obě žije, šéf nám zůstal na živu. Už jste to mohl být za sebou, šéfe. Chlapi, nesu vám dobrou zprávu. Ne, abyste mě umačkali samou radostí. Dostaneme nový vykladače. To je dost. Teď je to rasovina. Co pak bude s náma, když nebude co skládat? Co bys dělal? Pošlou tě na čas na Riviéru. Ten by tam bez úlí umřel. Pojďte s náma, mladej. Loknem si píva. Tak co, Tupil, jde zítra na fotbal? O tom nepochybuji. Tupil posledně nebyl na zápase a mužstvo nechtělo nastoupit bez přítomnosti maskota. Hrozila kontumace. Kecáš. Bez Vencia Tupila není fotbal možnej. Kdyby tam Venca neudělal ty svoje piva, vyhlásili by bankrot. Já si udělám svých 6. Rovnej 6 a dost. Na fotbal kvůli pivu. Sportenku zdraví. Na fotbale nemají moc poražený pivo. Ale tam, pod stadionem, u hodinářství. Tam, co se svezáme po zápasech. A mají pivo. Jako křen. Zajímá vás vůbec něco, kromě piva? Ale to zase jo. Kdybyste věděl o nějakým šikovným melouchu navíc, Venca by to třeba vzal, kdyby to stálo za to. Takhle zrejt zahrádku, zavec chodník. Vy to asi dlouho nevydržíte. Venca? Ten se prostě uvencuje. Tak jdeme, no.
Nemůžu se ubránit dojmu, že se tu prosmí, Venco. No, každý máme svoje, ne? No, já musím, kvůli ženě. Rozhozuje peníze? To ani ne, spíš naopak. Přesně. No, no, každý máme něco, ne? Jestli vám ty přesčasy tolik vadějí. Ne, tak, pro mě, za mě, jen si je dělejte. Já bych vás vlastně měl za ně pochválit. Bole. Ale podívejte se, jak se na vás dívají ostatní. Vy mi to neřeknete? No, není co. Už musím jít, abych se neulejval. Hezky voní. Tomáši, řekli ti, co mi je? Moc mi to jasně není. Nechtěl jsem s tebou teď o tom mluvit. Mně vlastně taky ne. Jestli to vůbec někdo ví. Tomáši, máš mě rád? Ještě jednou. Díky. Zdravíčko, šéf. Dobrý večer. Dobrý. Můžu si přisednout? Dobrý večer. A? Ona je tahle hospoda veřejná. To jsem věděl, že vás tady najdu. Hospoda, pivo. Venca musí přece vždycky druhou šichtu zavražit. Venco, musím jít s vámi, abych vám ukázal, který vagon je potřeba vyložit dřív. Pane vrchní! Vám taky, pane doktore? Pane vrchní, pivo! A teď, ať mi někdo říká, že to pivo nemá něco do sebe. Ovšem. Ale udělat jich pár, pak ještě 4 hodiny dělat, no, to teda už nechápu. To nemá s pivem nic společného. Buď je někdo na práci navyklej, pak si předtím může vypít piv, kolik chce. A nebo na práci není navyklej, jako například já. To Venca neřekl, to jste řekl vy. Pane vrchní, platím. Prosím. Jedno pivo, 4 rumy pro pány. Ach, tak jo. Venca bude platit taky, poněvadž odchází. Já s ním. Dnes budu totiž Vencova taky. Jestli jste si udělal puchejře, tak si je nestrávejte, ani nezamačkávejte. Nemám žádný puchejře. Začíná pěkný slivák. Nebudeme se schovat? Jen běžte, já to tady za vás dodělám. Nebude vám tady na dešti zima? No, já se ohřeju od zapálený cigarety. Zdá se vám to pořád ještě málo. Když budete chtít, můžu zavolat do Komořan, pošlou nám ještě jeden vlak plný uhlí, abyste si ještě trochu přivydělal. Pro dneček to stačí. Ještě chvilku a člověk se může cítit utahanej. Já myslel, že si ještě jeden vagon dáte, ne? No, v nejlepším přestaň.
Člověk se musí šetřit, co by měl furt něco do foroty. Šluka si dáte, ne? No to jo. Člověk si aspoň pořádně protáhne pajšel. Enzo, proč vy jste vlastně na světě? Tomu já vůbec nerozumím. Je mi líto, že vám musím říct pravdu, která vás nepotěší. Lékařství může málo kdy něco tvrdit, aniž připustí jinou, byť i malou možnost. A tak je to i s vaší paní. S největší pravděpodobností nemůže mít děti. Soudím to z toho, že tuby jsou neprůchodné a děložní sliznice potom zánětu neschopna přijmout a udržet vajíčko. A není možné léčení? Možné je, ale je velmi málo nadějné. Chester napsal, na zázracích je nejpodivuhodnější, že se dějí. Ale to není to hlavní. Myslím, že vaše žena má nejen touhu po dítěti, ale také strach, že ji nebudete mít rád. Ono se řekne, dítě je manželské pouto v dobrém slova smyslu, ale podívejte se, kolik je dětí, které tím poutem nejsou, které jsou opuštěné. Ale já jí mám rád. Nepochybuji. Ostatně, snad se nevidíme naposled. Možná, že budete otcem tak znenadání, jako když se na zdi zachytí rostlinka. Možná, že věda udělá právě ten krůček, který si přejete. Promiňte, že jsem vás zdržoval. Máte jistě málo času. To mám. Ale pro lidi ho musí být vždycky dost. Thank you.
My budeme mít na stěně něco napsáno? Ne. Zítra sem stejně nalepím tapety. My máme doma. Ale co? Co máme doma? Co? Nic. My máme doma. Teplá voda, teplá voda, teplá voda, teplá voda, teplá voda. Ty se tady nějak rychle zabydluješ. Ano, já jsem se tady zabydlel a nikdo mi o tím nedostane. A dneska tady spíme. Na zemi? Tuhle akci řídím já. Hm? Tady je ale přetopeno. Velko, kdy jste byla na poslední tancovat? To už je dávno. Víte co? Vemte si toho svýho Mirďu a jděte s ním tancovat do první vinárny, kterou vidíte na rohu. A tancujte celý týden. Pondělí, úterý, prostě celý týden. Doufám, že vás pak nenapadne tancovat tady. V kanceláři. Dovolíte? Vy jste ale zlej na ženský. Ta vaše žena si s váma užije. Proto já se do manželství s takovým nějakým parouchem neženu. Až mě Mirďa přestane bavit, tak mu řeknu čau. Musíme zavolat sanitku, ven tu to skříplo. Co se vám stalo? A to nic, to nic. Nechal jsem pracku mezi vagónama. Občas člověk tě... Ťapne vedle. S tím si teda poležíš, kamaráde. To nic, to já doma namažu francouzkou a zafačuju. Neblbni ty vole, teď to máš na dvakrát zlomený. Ten co musíš s tím aspoň na rentgen. No jo, ale z rentgenu poběžím domů. Kluci, neberte místo mě nikoho do party. Zítra přijdu do práce. Dobrý den. Dobrý den. Pane Hilmare. Dobrý den. Dobrý den. Nezlobte se, že jsem vás tak přepadla. A co jde? Víte, oni dole dostali banány. Já bych vám taky koupila, kdybyste mě mohl na chvilku pohlídat tady malýho Evženka. Samozřejmě, paní Hanzlíková. No a teď ty, vymož. No, teď máme spolu válku. Pojď, jdem, no. Ukáž, my jsme to rozbili, viď? Ale to je jenom guma. Aha, dobře. Poznáš tady ty auta? Podívej, který je to auto? Warburg. To není Warburg, to je Volha. A to je Warburg. Ano, Warburg. Trabant. Dobře. A tohle? To je Fiat. MBčko. Dobře. A tohle? Škodovka. A tohle? Fiat. A jaký ty si koupíš auto? Starou Tatrovku. Tatrovku? A proč? Protože jí má tatínek. Já mám žízeň. Žízeň? Tak jdem, pojď. No, tak. Pa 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 pa
Dobrý, co? Co je tady na tom obrázku? To jsem já a moje sestřička. Tak už jsem tady. Koukám, že tu není moc uklízí, no. Nebyla jsem tam dlouho. Ne. My jsme si spolu pěkně popovídali, viď? No. Moc vám děkuju. Ahoj. Ahoj. Co se děje? Nic. Tady je prosím ta plná moc a tady je občanský průkaz. Jo, vidíte Provencovi peníze. Proč si nepřišla jeho žena? Ona je prosím nemocná. Dej sem ten balík, už se nemůžu dočkat. Proti Vencovi se šmizivej, pupile. To se zase děvčata pomějou. Jenom nám tím břichem nevymáčkněte v okno. Vy nevíte, holky, co je to doopravský mužský. Vy jste se asi spletla. Já jsem dostala přes 4000. Ano. 4212,40. Ale jeho žena mi říkala, že půjde o necelé 2000. Nebo je to snad plat za 2 měsíce? Slyšel jste to? Co? Vencova žena žije v domnění, že její manžel bere necelé 2000. Tady je její sousedka. Věříte, paní Podlesné, že... Prosím. Věříte, že to jsou mimořádné premie. Ať si za to něco koupí. Děkuji vám mnohokrát a nashledanou. To je ale darebák. Správnej chlap náhodou, umí si to zařídit. Tam bude nějaký podraz. On nám to bude ještě moc rád vysvětlovat. No... Víte, no, je to hezký, kytičky.
To je hezký. Ale ono zase na druhou stranu s tím uhlím, to není tak strašný. No víte, já tu naši účtárnu teda moc nemiluju. Jo. Ale než bych dělal to, co vy, jo, tak bych třeba v kanceláři i spal. To já takhle někdy v létě, vždycky na večír, zajdu na stadion, když je prázdnej. Šofr, co tam dělá správce, tak to je můj kámoš. To si spolu sedneme na tribunu a čumíme na hřiště. Na ty krásné bílé lajny. No a on mě vypravuje, co vyžaduje správný fotbalový trávník. No a já... Vouhlí. Černý, hnědý, koks, brikety, mour, šmanty. No, si vypravujeme. No, až do setnění. Slyšel jsi mě? Slyšel. Tak se vouhni! Nač máte tu bouchačku a ten nitroglycerin. Totiž to tu vlastně chcete. Jsem tu, protože chci zabít Steva Karela. Flaškou nitroglycerinu? Pisto. Ta flaška je moje pojistka. No, náš přítel odešel, ani nepozdravil. Co je s tebou? Nebuď smutná. Nejsem smutná. Ty máš tak smutné oči. A co mám dělat? Zkus to třeba na povel. Pavlo, buď veselá. Teď. Já jsem vlk. Není tady někde holčička? Holčičko? Já jsem babička. Nemáte náhodou jablíčka? A nebo takhle? Takhle trošičku nitroglycerinu? Nebo pištolku? Štělíme Karelu? Tak ho pověsíme na kolíček. Taky ne? Já jsem takový nešťastný pejsek. No. Prosím tě, proč koukáš jako buchta? A co mám dělat? Mě už to vážně nebaví, doopravdy. Kdyby jsi se aspoň jednou usmála, ale to ne. To je pořád jenom tak to ne. Mám si s tebou hrát na babičku? Proč myslíš, že jsme tady spolu? Já to vím, ale ty asi ne. Já tady nechci bloumat, rozumíš? A chodit tady kolem dokola tak jako blázen. Rozumíš, tenhle byt, to všechno, to se nedělá jenom pro sebe, ale taky pro tebe. Rozumíš? Já můžu být v Kulnice, víš? Kulnice! Já ti tady něco řeknu, víš, jak tady spolu žijeme, tak to mě teda nebaví. Pochop to a ty se taky podle toho musíš chovat. Chápeš to? Chovat! Já už to snášet dál nebudu, to mě teda věř. Tak, když někdo nevymete koleje. Já nejsem žádnej metář, rozumíš? Tady má každý ručičky dozadu, že? Podívej se, ty nekecej a přines hever, už tu dávno bej. Hele, ty mě můžeš být ukradený, jo? Chlapi, nedělejte z toho vědu. No tak pojďte hefnout, když je to taková sranda. Kluci, tak nekecejte a pojďte mi pomoct. Thank you.
Podívejte na šefa, jak machá. Tak co, jak to vypadá? Dobrý. Dobrý? Ještě. A? Tak co? Pozor, opatrně. To je ono. A je to. Co tady děláš? Jdu tady vedle na ředitelství. Tomáš, nezlob se na mě už. Pavlo, promiň. Včera večer, víš, to byl nějaký omyl asi, nebo něco podobného. Nebo sluneční skvrny, víš, no já nechtěl. Nezlob se na mě, prosím tě. To je dobře, doprovodíš mě? Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Zorko, prosím vás, zajděte říct do skladu, že zítra stěhujeme tu starou šatnu. Rozumím. Tak vás vítám za to práce, Venco. No, bylo to zlomený jen jednou, tak jsem to chytil docela dobře. A pak taky uhlí tady na mě čeká. Co pak uhlí? Ale žena nemůže žít věčně z nemocenské. No jo, to je pravda. Každá koruna dobrá. Chtěl jste říct, každá koruna přes 2000, ne? No jo, čím větší vejdělek, tím má člověk větší radost. To je jasný. Víte, nedělíte ze mě blbce. Kam dáváte ty peníze za přesčasy? No to je snad moje věc, ne? No, to je fakt. Slyšel jsem, že vaše žena je nemocná. Chlapi vědí, proč s váma netahnou. Jste darybák. A můžete si na mě klidně stěžovat. To jsem si vybral. Nemůžu sehnat přesně to, co ty jsi vybral v cizím časopise. No, když to vezmeš celkově, tak je to přesně to, co jsi chtěl, ne? Nevím, jak bych ti to řekl. Je to opravdu moc pěkný. Opravdu vytříbený. Ale mám jenom obavu, víš? Že když přijdu domů, utáhnej z práce, víš? Takže mě to bude nějak rozčilovat. Láďo, je to tak vkusný, až mě to... Víš co? Tak si tam pověz... Dečku s jelenama, No počkej teda, mimochodem taková dečka se šíváním a pěkným nápisem kuchyni. To není tak úplně blbý. Víš co? Pěkně si rozmysli, co vlastně chceš. Tak přijď. Ale ne za mnou. Naschledanou. Naschledanou. Láďo, nikam nechoď, neblázni. Ahoj. Počkej. Děkuji. Prosím. Dobrý večer. Dobrý večer. Vy už odcházíte? Jo, utek mi kamarád. Tak ho chyťte, přivete zpátky a budeme oslavovat. Láďo, počkej. Prosím tě, nech toho už. Je už mi s tím pokoj. Ty totiž pořádně nevíš, co vlastně chceš. No co pak mi jde, moudrý muži? Ty zkrátka chceš krásný dětský pokojíček, v něm růžolící, baculaté děťátko. No a protože děťátko nemůžeš mít, tak chceš po mně, abych ti teplo domova dodal já. A to bohužel nemůžu. Jo, to je teda pěkná blbost. Ale po čase zjistíš, že ti něco takového dítě nenahradí. No, pak klidně opustíš ženu, najdeš si jinou.
Budeš s ní mít kupu dětí a budete takhle šťastní. Nazdar. To se teda, kamaráde, mýlíš. Ahoj. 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 Hanzlíkovi šli do divadla na rozmery, tak nám tady nechali kluka. Pojď, Evženku. Musím mu dát večeři, už to bude mít studený. A počkám, až usne. Počkej, musíš mi říct, kde seš, a kde jsou dveře, aha. Počkej. Arno. Hej, bočička. Neublížil jsi. Je.
Prosím tě, Tomáši, probuď se. Vžinek, očička, co? Co jsi to říká? On si zastal za trofku. Stáň, přece nechceš sedět tady. Co to děláš, Zorko? Kde je Jensa? Co vemnete, chlapi? Či je to tu pilen? Tyhle bagančata tady každý zná. To je všechno Vencovo. Je to fungl nový, v tom přece musí být halda tisícovek. To je dokonalá zlodějina. A nebo taky šmelina. Já to říkal od jak živa, že se Venca dostane do pruseru. Kdo ví, jestli je to všecko? Jestli nemá taky ještě něco doma? No jasně. Teď on Venca chodil vždycky z domu s narvanou aktovkou. No to je jasný, doma toho má celý skladiště. A podívejte se. Jo, no to je svoje. Ovšem, tento svetříček je apartní, to je podle poslední módy. Ale 19 století. Ovšem, tady ten stojí. Za co? Ten vůbec ani nestojí. Kam šel Venca? Šel do špitálu s tím lejstrem, dnes už nepřijde. Pak už jde domů. Tak to já se tam za ním podívám. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Venco. Přišel jsem kvůli těm svetrům. Svetry. Jo, svetry. Kdo je to, Venco? To je můj starý Tomka, můj šéf. Taky si o tebe jeden koupil. A zrovna dneska mi říkal, že bych chtěl ještě jeden. Tak jsem mu říkal, ať se staví. No tak se dohodněte spolu. Pojďte dál. No, já se přišel zeptat, jestli byste mohla. Ale Tomka, on by to potřeboval dost brzo. Ale jo, to víte, že to udělám, jestli se vám opravdu ten svetr líbil. Ano, pěkný. Opravdu pěkný. Víte, já to zase tak moc neumím. Nejsem na to moc šikovná, ze začátku mi to vůbec nešlo. Ani jsem jehlice neudržela v rukách. Nestůj, nabídni židli. A můžeš taky nalejt čaje. Dnes ne, paní Podlesná. Já musím ještě na návštěvu. Tak počkat, počkat, musím si vás taky oměřit, ne? Ale Tomka to má čas. A buchtu s čajem si vezmete taky. No jo. Děkuji. Tak. No, vemte si buchtu. Máme čerství. No jo, vemte. Thank you.
Venco. To bylo od vás moc fajn, že jste mě před ženou nepropích. Ono je pro ní dost důležitý, to pletení. No jo, no, když se nemůže hejbat, no, tak se musí něčím zabavit. Venco, já... A právě ta okolnost, že ty svetry nikdo nechtěl, mě donutila dělat ty dvanáctky, abych ty svetry mohl kupovat. No jo, no, než jí to ujelo ty nohy, ona mě zastala strašnou spoustu práce. No, ono to přece jenom nejde tak zčista jasná přestat dělat. Venco. Vy jste jak svatý. Jo, svatý, dejte pokoj. Takovou věc by přece udělal každý. Dobrou noc. Dobrou noc.
Co to děláte? Brání rostličku. Aha. To je výborný věc. Vás to teda bere. Jo, a co? To vaše manželství. Jak jste na to přišla? Dívám se. Jak se těšíte na to, až budete prát plinky? No snad se tak někdy vdáte. Nevolíte? Jednou není dnes a kočka není pes. Nemám ráda lidi, kteří se vázají. Co ten? Ten váš? To je vzduch nebo co? Mirďa. Je to docela fajn kluk, ale já nemám ráda povinnosti. Tak pokud já budu něco od vás chtít, tak to budou zejména povinnosti. A teď jděte a zasněte to rádio, prosím vás. Někdo vám volal. Číslo máte na stole. Úplně bych zapomněla, máte tady návštěvu. Návštěvu? A kde? Co tam děláte, Venco? Pojďte dál. No, já jsem tady čekal. A ona otevřela ty dveře. Já kvůli práci. Sklady. Prosím u telefonu. Prosím. Prosím vás ještě jednou, já jsem nerozuměl. Ano. Děkuji vám. Naschledanou. Co se stalo? No, já musím pryč. Já kvůli práci. No, já teď nemám čas. No, to je dost důležitý. No, naschle. Povolil by to i Tomáše, co tady byl před váma. Tomášek byl dost mrcho. Co? No přece ty dvanáctky. 8 v normálce a 4 přes čáru. Ale ty přes čáru taky za normál, aby nikdo nežehral. No, když i Tomášek to... Dejte mi pokoj teďka, jo. Jardo! Co je? Musíš mě zjít do města. Jo, s touhle fůrou. Potřebuji do špitálu. Co zase? No, když už jsem to přece říkal, přece ty dvanáctky. Pro mě a za mě třeba se strhejte, chlape. Děkuji. Au, díky. Sestři, potřebuji vědět se s mojí ženou. Jak se jmenuje? Hilmarová, Pavla Hilmarová. Před hodinou jsem přivezli. Tak to musíte počkat, tak rychle to tatínku nebývá. Blbost, je teprve ve třetím měsíci. Tak musíte počkat, já se zeptám. Ale počkejte. Sestři, prosím vás, puste mě za primářem. Říkala jsem vám, že máte počkat, tak počkejte. Ustupte, prosím. Ale on mě zná, sestři primář. Nemusíte mi hned přicvaknout hlavu. Taky vystrčte ven. Ale já nemám čas, já spěchám. Dejte tu ruku pryč. Tak mě teda přicvakněte tu ruku, ale já to vydržím. Já se tam musím dostat, to se nedá nic dělat, já musím dovnitř. Puste mě tam, prosím vás. Buďte bez obav, nic zvláštního se nestalo, ale... Dítě tentokrát mít nebudete. Na nějaký čas to musíte ještě odložit. Vaše žena má zánětlivé onemocnění, které musíme nejdříve vyléčit. Můžu se na ní podívat? Až za pár dní. Teď by jí to nepomohlo. Bude tady dlouho? Milí příteli, nemám ještě přesnou diagnózu. Nevím ani, co rozumíte slovem dlouho. Uděláme pro vaši paní všechno, co bude v našich silách. Tak, jako to jistě uděláte i vy. Já mám takovou představu, že by každý člen rodiny měl mít svůj pokoj. Žena, dítě, já a jeden společný. To má 4, já mám jenom 3. Podívej, pokud vím, tak nemáš nic. Nemáš žádný byt, nemáš peníze, nemáš dítě, nemáš vůbec nic? Budu mít všechno. Uvidíš. Proč myslíš, že jsem šel dělat do skladu? Mohl jsem dělat výzkumáku. Tam mi nechtěli dát byt. A ty jako architekt mě musíš poradit. No.
jestli žena pokoj s dítětem, já pokoj, jeden společný, nebo... Nebo dítě pokoj, žena pokoj, jeden společný, já nic. Podívej se, já ti můžu říct, co kam máš postavit. Taky to má mít barvy, jestli to seženeš, nebo si to případně taky neseženeš vůbec. Ale to, o čem mluvíš, to si musíš udělat sám. To já za tebe nevyřeším. Víš co, podívej se aspoň do časopisu a tím, co se ti líbí a co ne. Krásný. No, a já jdu objednat parto. Ale nohy má? Ano, oběže, je, šéf nám stále živu. Už jste to mohl mít za sebou, šéfe. Chlapi, nesu vám dobrou zprávu. Ne, abyste mě umačkali samou radostí. Dostaneme nový vykladače. To je dost. Teď je to rasovina. Co pak bude s náma, když nebude co skládat? Co bys dělal? Pošlou tě na čas na Riviéru. Ten by tam bez úlí umřel. Pojďte s náma, mladej. Loknem si píva. Tak co, Tupil, jde zítra na fotbal? O tom nepochybuji. Tupil posledně nebyl na zápase a mužstvo nechtělo nastoupit bez přítomnosti maskota. Hrozila kontumace. Kecáš. Bez Venci a Tupila není fotbal možný. Kdyby tam Venca neudělal ty svoje piva, vyhlásili by bankrot. Já si udělám svých 6. Rovných 6 a dost. Na fotbal kvůli pivu. Sportenku zdraví. Na fotbale nemají moc poražený pivo. Ale tam, pod stadionem, u hodinářství. Tam, co se svezáme po zápasech. A mají pivo. Jako křen. Zajímá vás vůbec něco, kromě piva? Ale to zase jo. Kdybyste věděl o nějakým šikovným melouchu navíc, Venca by to třeba vzal, kdyby to stálo za to. Takhle zrýt zahrádku, zavec chodník. Vy to asi dlouho nevydržíte. Venca? Ten se prostě uvencuje. Tak jdeme, no.
Nemůžu se ubránit dojmu, že se tu prosmí, Venco. No, každý máme svoje, ne? Já musím, kvůli ženě. Rozhozuje peníze? To ani ne, spíš naopak. Přesně. No, každý máme něco, ne? Jestli vám ty přesčasy tolik vadějí. Ne, tak... pro mě, za mě, jen si je dělejte. Já bych vás vlastně měl za ně pochválit. No. Ale podívejte se, jak se na vás dívají ostatní. Vy mi to neřeknete? No, není co. Už musím jít, abych se neulejval. Hezky voní. Tomáši, řekli ti, co mi je? Moc mi to jasně není. Nechtěl jsem s tebou teď o tom mluvit. Mně vlastně taky ne. Jestli to vůbec někdo ví. Tomáši, máš mě rád? Ještě jednou. Díky. Zdravíčko, šéf. Dobrý večer. Dobrý. Můžu si přisednout? Dobrý večer. A? Ona je tahle hospoda veřejná. To jsem věděl, že vás tady najdu. Hospoda, pivo. Venca musí přece vždycky druhou šichtu zavražit. Venco, musím jít s vámi, abych vám ukázal, který vagon je potřeba vyložit dřív. Pane vrchní! Vám taky, pane doktore? Pane vrchní, pivo!